Podoben středověkému alchymistovi, pachtil se za přeludem, padal a zase se zvedal, jenže na konci jeho cesty nezářil kámen mudrců, nýbrž univerzální mýdlo. Mýdlo vyrobené z bezcenného svinstva nepatrným výrobními náklady, ale výsledek skvost. Prosím tě, co bych dělala s tým ručníkem? Mám svůj. A čistej. Prosím tě, mně zase někdo seknul šampo. Zprostňáci! Poznal si soprán z obsazené koleje vedle Aleny. Že bych ho zapomněla v šatně? Zamyslela se bruneta. No jasně, zamilovaná, řekla Alena. Bruneta po ní vztekle loupla očima a otočila se ke dveřím ze strh. Alena viděla, jak vychází na chodbu a zavírá za sebou. Pak se znovu ozval soprán od vedle. Tak kdo si teda půjčil ten můj šampon, Hergo? Snad jednou zas něčeho užít. Ach, kdo pak by teprve o tom přemýšlel. Krásná hudba víří, plynové girlandy i ten víří. Podejme se tomu víru. Ale zrovna všechno jako před 15 lety. Bílé, růžové, pankytné toalety jako tenkrát. Mezi stem děvčat 10 velmi hezkých. Dukáty mezi drobnými jako tenkrát. V jednom oku strach, v druhém radost, v třetím udivení, v čtvrtém 50. Jako tenkrát, mladé bujné typící život. A to v atmosféře z nich podráždění nerv umí cítit. Proč bych to neřekl, mrtčeně? Jako tenkrát.